je třeba být stále opilý, abyste necítili strašlivé břímě času, které na vás ustavičně doléhá, musíte být opilí. Takže opijte se. Čím? Vínem, poezií nebo ctností, to je jedno, ale opijte se. Pozval Dášu Vokatou, pana kandidáta na prezidenta, našeho, jeho jasnost, Karla Schwanzenberka. A jak říkal Magor, jestli ho nebudete volit, tak vás všichni zabiju. Tak jenom prosím, že nejsem jako kandidát na prezidenta. Nýbrž jako opravdu přítel Ivana Martina Jirouse, kterého dnes vzpomínáme. A mě vždycky zlobí, když se připomíná v článcích a jiné, jenom jakožto výtržníka a podobně. A zapomíná jeho dlouholetý boj za svobodu, zapomíná je na to, že byl velmi vzdělaný konzistorik, napsal krásnou knihu o hudbě českého undergroundu, byl komobyčejně něžný člověk, byť mohl někoho sařvat a i práce pořádně, a byl opravdu člověk mimořádně citlivý. Proto jsou taky ty jeho básně, ať je to bylo ze žaláře nebo později tak krásné. Dneska na ně můžeme vzpomínat, ale já bych něco vás prosil, když uvidíte ten film, tak si vzpomeňte, a ty mladší, kteří už to nezažili, jaký to absurdní režim u nás vládl. A dneska se nějak na to zapomíná. Nějak, jak to mizí v minulosti, tak se z té temně rudé barvy stává taková příjemná růžová. A to bychom neměli dopustit.